něco dělá, tak já ho nebudu otravovat. Jo, ty zmrde! Vylez už do prdele! Slyšíš to? Já troubím! Halo? Můžeš už vylézt laskavě, kurva, do prdele? Ani ten telefon nezvedáš, tak na co ho do prdele máš? Tak už vylez! Hej, kamo, budeš tam ještě dlouho? Už mě tam! Kamo, přistám bohu, já se poseru, jestli mě tam nepustíš! Poseru se, přistám bohu! Vy to tu máte pěkný. Ahoj. Pipi a jídlo. Nic jiného mě nezajímá. Jasně, zlato, běž si s kámoškou ven, na, tady máš kreditku, ne, víš co, tady máš 3 kreditky, na, a vrať se, kdy chceš. Takže s kámoškou, ty couro, jo, žádná holka nemá takhle chlupatý ruce. Kurva, pojď sem. Ty vole, no nazdar. Ty vole, tebe jsem dlouho neviděl, vypadáš hodně dobře. Jsi taky pořádně narostl. Jo, podívej se na mě. Pranto. Run. Ty vole, já jsem si tě nevšiml, co tady děláš? Damn. Yeah.